jsem mezi tím, než to napsal a já si to přečetl, proklikal asi 10 věcí, tak nevím úplně, kde to mám napsaný, ale... No už tady jeden pracuje, výborně. Nezaměstnaných 45, homeless. OK. V tom úkolu. Je tohle, komando, OK. Počkej. A co bylo v té ambasádě? OK. Sabotage allies. Jo, oni mají, komando Garris, je takhle. Já myslím, že to funguje jako další ten, a to je, to jsou jak piráti prostě. Já myslím, že to je jakoby lepší jednotka na boj třeba, nebo něco. Kolik máme konstrukčních těch kanclů? Kde to je? Tady to je. Víc lidí. Produkujeme prkna, to je krásný, takže potřebujeme boats, shipyard, ne, no to nás bude stát nějaký prašulky, obchodujeme, kolik budeme mít, cool, a to jsme dokončili, kakao. Good show. Not bad at all. Almost worth... Dej mi 10 imigrantů, ale letadlo tady přistálo, ty vole, moc peněz nemáme teďka. Let me add to your infinite wisdom, Presidente. Jo, snažím se, kamaráde, snažím se. To nemůžeme, na to potřebujeme elektřinu ještě. Dobrá, co ještě můžeme udělat z těch věcí? Ranče, na mlíko, že jo, jsem chtěl. Tady byla blbá, myslím, že... Ne, plantáže, když bychom chtěli dělat... Dobrá, to budeme asi dělat tady, ty plantáže, ty ranče. Máme hasiče. Shit. My nemáme ani vyzkoumaný. To je ale dobrý gól. OK, a to máme. A... Jeden ranch, kettle, potřebujeme mlíko, že jo? Jo. Jo, počkej, tady nemůžeme. OK, tady se mi nelíbí kozenkám. Tady se koženkám nelíbí, tak uděláme sem. Tady si to sice zastavíme. Asi, ale... To asi jedno. Můžeme dělat baráky. Dělej, jak to je vedle. Nějaké snížitosti na mužku carských důstojníků. Oheň se zastavil, tak to je krásný, že se sám od sebe zastavil. Upkeep to sníží těch rančů. Cool. Presidente, the workers have a request. Yes. Che Guevara, budeme ti říkat Che Guevara, tebe podpořím určitě. Government. Police station 1400, 2000, yep. OK. Tady to vypadá, že by to chtělo policejní stanici docela. Vedle ministerstva a banky. Tisíce věci. Nic moc. Kdo by to byl řekl, ananas moc nevydělává. Comrades, rejoice in your support, Presidente. And of course. Peníze teďka potřebujeme spíš asi. Kolik je míra Making stuff is good, isn't it? Jasně, budeme produkovat banány, to víš, že jo. Kolik máme jednu. Můžeme produkovat víc banánů.
prezidente. Oh, prezidente. Penultimo, říkal jsem ti, ať si to necháš na večer. Oh, prezidente. Sí, señor. Sí, señor. Ta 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 ta. To si určitě jen záškoláci pekli brambory v ohništi, no, jak si říkám. Export pro spojence. Máme. Doutníky nemáme. Maso máme? Maso máme. Ale máme ananasy. A to je, to jsou, to není, okej. Okay. Tak maso. Počkejte, už jsme provedli. Jo. A koho jsme to sabotovali, sakra? Shit. Asi. No dobrá. OK. Budeme štěkat na sousedku. Excellent, excellent. I'm so glad this deal worked out for us. Takže máme nějaký prašulky do švýcarského konta. Nice, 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 nice. Lidičky mají na to kde bydlet. Vypadá to, že celkem jo. Nezaměstnanost klesla úplně velmi. A jsou konflikty. A seznam budov. Počkej, schválně. Já můžu zobrazit jenom množství, jako kolik jich mám, to jo. Se mi ale víc líbilo, kdyby to bylo na té mapě, nějak graficky znázorněný. Než tady takhle, v seznamu, ale v pořádku. Doutníky vydělávají hodně. Jasně, postavíme divadlo, to si píš. No, akorát, no, divadlo, počkej. No, tam to chce středoškolsky vzdělaný a ty nemáme. Jep. Počkej, máme vůbec nějaký ty lidi? Vůbec nemáme středoškolsky vzdělaný. Už se vzdělávají, musíme počkat. Musíme počkat, než se nám vzdělají. Já bych potřeboval ještě pirátskou tu, pirátskou jeskyni postavit, ale... Ale můžu, aha, ok. Já myslím, že ji potřebuji prvé vynaleznout. Tady probíhá stavba teda, co tady postavili, nějaký bunkhouse, taverna... A Teamster Office. A tady Teamster Port. OK, takže stačí Teamster Port, Teamster Office, nějaký baráky těch lidí, co tady pracujou. Hele, schválně, tady pracuje 5 lidí, to je 10. Tady bydlí spousta lidí. Jo, tady pracuje ještě nějaký další, to je 16 lidí. A tohle to je pro 12 lidí, OK. Ale není to zaplněný úplně. No, ne, pro 12 lidí, pro 12 rodin. Teda pro 6 jako domácností, takže... Ne? Dobrá, je tady ještě... No, piráti se dostavili, super. Jo, já můžu postavit víc dolů na tom jednom, to je vlastně pravda.
Zlato jenom tady. A tady mám ještě naleziště. Dobrá. To ne, to bych chtěl tady speciální Teamster asi. Zvlášť když tady postavíme ještě jeden důl na zlato. Třeba. Co? Postavíme ještě jeden důl na zlato. To by se asi hodilo. Sestra, počkej, vydrž. A postavíme tady i ten Teamster office. A postavíme tady nový bunkhouse. A novou tavernu. Tak, jako to mají tam. Co jsi chtěla, sestro? A penultimo. Build residential building, dvakrát. Okay. To jsme udělali a ty potřebuje naše tři penízky. Yes. Sestro, ty chceš hire a ministry of education recommended by religious. A... Chceme mít náboženský ministra zrovna teda školství. Zrovna školství asi ne, jako. Jo, Sejra vlastně. OK, Sejra musíme. Produkujeme to? Kde najdu, co produkujeme? Budou volby za 5 let. Kde najdu, co produkujeme? Ekonomie? Resources overview? Milk. Jo, a Sejra potřebuje tu creamery. OK. Tohle. To je drahý. Ale musíme. Tak, a mlíko bereme zde, takže bychom to mohli postavit. Joj, kde? Někde po cestě. Takže ideálně třeba zde někde. Soundtrack je tady ale super. Homelessáku máme stále spousta homelessáku. Jak to tady vypadá s tím zabydlením teda? Celá to jde. V kostel by to chtělo nějaký ještě jeden tady ty lidi. Jo, tady máme kliniku, OK. Piráti, mimochodem. Jú, 10 000. Jo, to jsou celkově. To je celkově. Tak to jo, už jsme doma, dobrý. Tak mi zachraň nějaký vzdělance a... treasure hunt. Randomly get one of the following, ok. Treasure hunt, proč ne? Počkej, my nemáme žádný well off, takže to je zbytečný to stavět. Unos quantos. To je můžeme postavit nějaký ještě baráky asi. Tady uděláme mansion. Tady jsou taky chudínský čtvrtě, tak to uděláme zde. A mají tady tavernu vůbec někde? Nemají co? To je zrada. To je hnus. Tady ta... Ne, to je bunkhouse. Country shack, ok. Tak. Necháme to teďka asi chvilku běžet, aby se to postavilo všechno a srovnalo. Jo, latinská hudba je super, salsa, samba a tak dále. Jo, jo. There, it is complete. Once again. No, díky.
Money, money, money. Money, money, nějak docházejí money, money. To je jenom za 6000. Shit. Třeba sír. Sír, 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 sír. Dej mi sír. Už se tady něco dělá? No, už trošku produkou sejra. Cool. Jajajaj. Jajajaj. Peníze, peníze. Málo peněz. No, jsme v mínusu. Ale to vůbec nevadí. A už se lítat, a pak budeme mít letadla. Minus 4000, auč. Spojenci nám poslali 5000. Minus 6700. To bylo slušný, 32 000. Máme, prosím, pěkně nějaký hlavní quest teďka, main quest, je tohle 100, ok, takže 50 000 musíme. Dobrá. No, jsme teďka jako celkem cajk, hele, sejra exportujeme, to je úplně v klídku. Máme docela dost zlata asi. Nebo docela, počkej, produkce, jak to vypadá. Raid complete. A získali jsme blueprint na power plant. Yes, to se bude hodit. A rescue, a máme lidičky nějaký. Cool, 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 cool. Jo, college 10. Oh, wow, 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 wow. Tranquilo, tranquilo. Public services. Yes, here. A koho ještě, kdo ještě dělá? College dělá, ale to asi úplně nechceme mít. Ještě někdo někde dělá něco... Za ty trojhvězdičkový banka, ne? Banka tu máme, ale postavenou od začátku už. Vězení je dvou, ambasáda. Ambasádu by to možná chtěl, ale to vlastně nepotřebujeme, protože... Autobusy? To bychom dělali autobusy, ne, šetříme. Tím postavíme tu kliniku. Tady je jedna, tady je druhá, tady postavíme třetí ještě třeba. Kolik je nebydlících zaměstnaní? Ty blaho, těch je dost, těch količ. OK, raidy, máme dost bodíků, takže pojďme raidovat. Pojďme ty treasure hunty, mě baví, co z toho dostaneme. Tak. Soudruzi, zkrachovali jsme, komunismus zkrátka nefunguje. Tak, vyzkoumat můžeme něco. V těch domech, máme já vůbec nějaký domy? Ne, já mám myslím, že jen banghousy. Tak nic, co je tohle? Cocktail bar, restauraci bychom mohli, máme restauraci? A potřebuji ale trojhvězdičkový. Kolik studenty někam umístit? To jsou jenom ty kliniky, a tak to nevadí, tak uděláme víc klinik prostě. To bude lidem vyhovovat, že jo? To není nic proti ničemu. Z toho budou nadšený ty lidi. Grocery nám nějak nestíhá. My máme well-off už nějaký? Nemáme. To je zbytečné to stavět. Já. Jak je na tom ten...
Tři barmani tam a žádný zákazník. To já nikdo nebydlí. Hele, tady je autobus. Oh. So remember to donate your unwanted bullets to keep our brave soldiers firing. Tady máme autobusy. Tady máme autobusy. A kam jde ten druhej? Tady je zastávka. A tady je výstupní. No počkej, tak to je jeden. Tady je zastávka. A tady je výstupní. Easy peasy. Co je problém? Healthcare. No tak to vyřešíme úplně snadno, healthcare. Housing to úplně nevím, jak řešit, ale healthcare vyřešíme. Komunisti jsou nejlepší a budeme vinit spojence a slíbíme vylepšení zdravotní péče. People of Tropico, it is I, your presidente. You have showed your faith in me and that faith will be rewarded. Every Tropican will get what they deserve. Your Presidente hears the cries of the sick. You say there are not enough doctors to label all the illnesses, but soon everyone will know the names of all their diseases. Tak jo, no. Our efforts are aided by our communist comrades, to each according to their need, from each according to their ability. Equality for all, especially those who are more equal than others. Of course, we have enemies too. These so-called allies mislead with their very name. Their propaganda is advanced, but we shall not be fooled. Let us speak of the nation's health. More doctors to us, but that is not enough. Prej budeme provádět řeč z našeho mostu tady. It is you, my friends, who I thank for making me what I am to. All done? Wonderful. What's done is done. Do any of these offers look good to you? They're all strictly legitimate. Oh. Stimulate trade. Generate a new trade route. Normální trade route stojí $1,000 a tady máme za 500 švýcarských dolarů. Můžeme zvednout postavení s komunistama, to asi uděláme normálně. Žádnou nabídku, stané právo asi teďka nechceme. Loděnici můžu koupit ten blueprint. Kolik stojí loděnice mimochodem? 4750. No to je půlka, no. To je přesně půlka vždycky u všeho. OK. Tak tohle víc peněz, tak uděláme tohle. Yes. A teď ale zjistím, že nemám místo tady na loděnici, že? Ne. Ale máme, dobré. Cool. Tak. Tam nejsou lidi? Teď už nemám. Mám, tak. Jak to, že tam nejsou? Slavnostní otevření mostu. No, to je možný. Osa nám poslala 8000. No, vidíte to? Osa je lepší než spojenci. Posílají víc peněz. Tady nikdo nebydlí. Tady bydlí někdo? Tady bydlí lidi. Postavíme takhle. Projdeme si coverage, tak pollution, to bude asi v klidu.
Elektřina, jasně, crime safety, OK, liberty, OK, fun coverage, to bude fajn, faith, OK, víra, víra, nestíhá zase tady. Tady je to v klidu, ale tady furt nestíhají. Healthcare, tady nestíhají, tady bychom mohli postavit někde novej healthcare ještě. To nemusí být u cesty, takže tady můžeme postavit další. Food, to je v pohodě, tady ten grocery, tady grocery, fun quality. Fun quality, Jo, to je tohle, OK. A cirkusy, OK, a taverna. Takže víc, víc fun quality, dobrá. Faith, kostely, nestíhaj. 84% potvora, potvora? podpora. Což tam bylo ještě? Počkej, fate coverage a fate quality. Fate coverage, takže tohle to znamená, že prostě málo míst v těch... Máme málo kostelů v podstatě. A fate quality je... Election is a landslide, President. Easy peasy. Jo, dokončili jsme. Maso jsme neexportovali. Nevyexportovali, proč ne? Protože žádný neprodukujem, ne? Vole. Presidente, I know you always keep your promises, but the citizens... Jo. Kolik máme nezaměstnaných? Já myslím, že produkuju maso, já ho vlastně neprodukuju. Shit. Těsně vedle. A jednoho college studenta. A... Well off, takže to mi k ničemu... No wealth requirement, to je v pohodě. Oh, wait, what? To je takhle obrovský, jo. Dáme tady. Nice. Tak, a jo, ještě... According to El Presidente, this was the single greatest and most unforgettable political victory in Tropico's history. To teda bylo, to teda bylo. Sure, the palace is just being modest. Tady postavím ještě jednu kliniku. Nezapomeň na parky. Jejks. Tak, je to tady celý zaparkovaný a... a je to. Tabáku máme dost. Mohli bychom začít produkovat... Kolik máme nezaměstnaných? Dost, dobrá. Jaký ten dobytek? Wait, what? Tak. Co se to sem hezky vleze všechno? Furt strašně utrácíme a... Ale peníze nám nějak nepřibývají. Já tady nemám cestu, já jsem Jouda. Jo.
No hurá. 16 tisíc. Nemají suroviny. Da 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 da. Tak. Tady to bude totálně zastavený všechno, tak a teď se stavte. Blikej nějak. Co s těma stínama. A teď už jenom zbývá čekat, tady nám budou produkovat maso a usně, kožešiny nějaké, kůže nebo co to je. Healthcare happiness, hele, jak to leze nahoru, ještě to chce jednu, jak jste na tom. Okej, to probíhá stále, dobrá. Komandos se vracíte, jsem zvědavý, co dostaneme od Komandos. 5000 red pointů. A budete dělat co třeba? Hejsteme nějaký velký ten. Co to udělá? Send commanders and hejsteme. Okay. Broadcast each radio and TV program from the relevant stations all over tropical in thirsty increase all tourist ratings. A to budeme potřebovat asi elektřinu nebo ne? Jo, máme tu sochu. Ukradněte, běžte, jeďte na velikonoční ostrovy, vemte nějaký ten ksicht tam a doveste mi ho tady k paláci. Tam, obchodní cestu žádnou nemáme, co? Mohli bychom něco prodávat, co bychom mohli prodávat, ryby bychom mohli prodávat. Jenom 5%. Yes. A co ještě bychom mohli prodávat? Tabák bychom mohli prodávat. Yes, kupte mi další licenci a prodáme ještě tabák. Yes, dík. Tak. Jo, a už se vrátili piráti, nevrátili, co? Potřebujeme další ty, potřebujeme další vzdělance, nemáme. Ale 52, zvedá se to ještě. A vede ti k domům cesta? K domům cesta vést nemusí. Pokud... Jo, to máš rozdělený, máš baráky, který... Třeba ranč. Z toho vede ta cesta, ta šipka, jo? Ti to bliká. To musíš napojit. Ale... Tohlensto třeba... Nebo... Tohlensto to napojovat nemusíš. To může být kdekoliv. Něco novýho? Exports, prez. Who doesn't love exports? Zbraně? Goods leaving port, money coming back. Shit. Nechci. Yes. Mimochodem, co máme za... Ne. A few opportunities came up. Nothing illegal. Well, nothing that can be proved. Zbraně, nevím, kde bych vzal zbraně teda jako. Bych musel koupit asi někde. Kapitán Tropico will be appearing at the Tropico Service Organization Gala. Kapitán Tropico tady bude. Takže nemusí být ani v jejich blízkosti? Myslím, že ne. Myslím, že nějak jako... Jako třeba, myslíš, jako, že tohle je moc daleko? Třeba tohle je stejně daleko od cest jako tohle, a tady bydlejí lidi úplně v klidu. Tady nebydlí nikdo. To jsme řešili. Winter Soldiers? No, definitely cold. Wool to Commando Garrison? Oh, shit. Musíme doručit 2130 vlny, anebo utratit 10 000 peněz. My nemáme vlnu, ale... Tady musíme někde koupit, anebo ji musíme vyrobit. Tak uděláme ty, no, na ovce, ranče, myslím, že máme lidi, ne, na tom. No ty vole, máme lidi, aspoň zaměstnáme lidi. Na zbraně potřebuje železo a továrnu na zbraně. Jo, to bychom neudělali. Sheep,
šíp. Ovečky, kde budete bečet? Asi tady, no. To je to jediný takový. Vystěhujeme tyhle sty. Tak. A pojďte mi to ale urychlit, nebudeme čekat, než to dostavěj. Hele, mlíko dělej taky, OK, to budeme mít docela dost sýru, takže to bychom mohli postavit ještě jednu tu creamery. Ah, oh, shit, požár, ale to je hnedka vedle, tady požární, ne hnedka vedle, ale kousek vedle. Ah, požárníky bychom tady mohli ještě další udělat. Shit, fire station. No jo, to jsou, a jo, ty máme vlastně nějaký, to je v pořádku, tady bychom je mohli udělat, co? Nebo tady, vlezou se sem? Nevlezou se sem, shit. Tak sem. Jsme řešili minulý ostrov, no to obydlení, protože my máme 70 volných míst pro lidi a 46 jich nemá kde bydlet, tak jo, proč jako nejdou bydlet tam, kde máme ty místa. A máme už velov první, takže musíme postavit houses. Yes, houses. Yes. Bude to? Nepůjde to nějak. Tady to bude takhle udělat dva. Bude takhle udělat? Takhle bude udělat taky dva. Cool, děláme dva takhle. Tak a já těch 50 tisíc jako nikdy nenašetřím asi. Doktor bude mít novou skupinu turistů, slovenští načové. Jsou sami a jsou sami. Bačové možná, co? Jsou sami. Mají docela jako hezky udělané. Mohlo to být třeba jako detailnější možná, nebo, ale jako není to špatný asi. Bude přece jenom Calypso není nějak, kdo ví, jak velký studio. Jo? Není to úplně nějak mega triple A hra. Mimochodem to zlato, toho zlata se produkuje kolik?